Ahoj kamarádi, u dnešního videa se vás budu snažit zaujmout mikropájkou Extool Premium 40W mikropájka dává 200 až 400 stupňů tak, krabice je nesestavená má klasický zapínáč, tady si volíte právě tu teplotu nakolik chcete, aby hřála řekněme po 50 stupních je u toho takovejhle jakoby držák té pájky. Pokud je pájka rozpálená, samozřejmě nepokládáte ji, že jo, strkáte ji do toho držáku, abyste se nespálili, aby vám pájka se nevypálila třeba na dřevěný stůl. Takže Extool Premium. Je to mikropájka na čištěný spoje, takzvaná analogová pájecí stanice. Tak, její produktový číslo vidíte hned tím, s tím čárkovým kódem. Pokud si ji budete chtít objednat, jistě ji podle toho najdete na internetu. A já se budu těšit u dalšího videa. Ahoj kamarádi. Jinak u mikropáky jdou samozřejmě měnit hroty. Hroty jsou výměný, koupíte je u každého prodejce. Značky Extool, pájku se dá pájet plast, LED pásky, klasický konektory, anebo třeba vypalovat do dřeva.